It was a cold day when I picked up Jennifer Jane. She was on her way to a date and everything seemed normal. I dropped her off, wished her good luck, but then, just minutes later, she was back in my taxi. Her date had turned into a complete nightmare. So, what exactly happened? Let's find out. Jo, ale jste mi nějaký povědomej. Já vás ale taky hodně znám. Jo, teď koukal. Jo, já učím asi vašeho Honzíka, myslím, ve třídě, já jsem učitelka totiž. Učíte mýho syna, Honzu? No, jo, Honzíka, no. Já si říkám ta podoba někomu, že musím přiřadit. No, to hodně učí. She mentioned that she usually saw his wife, not him. I clarified that she was actually my ex-wife who brought their son to school as they were divorced. This led their conversation into a more personal direction. Jennifer shared that she was also divorced and hadn't been very lucky with dating. She admitted that most of the men she met turned out to be disappointing. When I asked about her past, she explained that her marriage had lasted 5 years and that they had married young, but things simply didn't work out. Vlastně byli svoji, takže my jsme spolu byli brzo, už asi od 22, takže... No, a nevyšlo to, no, bohužel. Ale to se stává. Kolikátá to bude vaše schůzka dneska? Dneska 4. No, za poslední rok. Za poslední rok jenom 4. No, tak já moc nemám čas, jsem v té škole a to. A já si docela vybírám, no, ale ono to asi jako k ničemu, protože ve finále, když tam přijdu, tak je to stejné hrůza, jako kdybych asi to nevybíral, takže... Mně se jednou stalo, já jsem měl slečnu takhle přes internet. Všichni říkají, že tam zatím sedí bla. He shared a strange story about an online date, where he expected to meet a woman, but instead found a man waiting for him. Že jsem přišel na rande, byl tam vážně chlap. A byl jako dalíčený, nebo prostě suverénně chlap prostě? Přišel na chlapa. Tak to je. Dobrý, tak super, jsme tady. Eventually, they reached her destination, and she got out, hoping for a better experience this time. Funguje vám to? Už. Tak jo, naschle. However, only a few minutes later, she returned to the taxi, clearly upset. She told him that her date had been a complete disaster. The man had admitted he only had an hour because he needed to return to his wife and children. On top of that, he even suggested splitting the bill. Počkejte, vy jste, já moc dobře si nepamatuju, neříkala jste, že to nějaký businessman nebo něco takového? No podnikatel úplně přišel v kravatě, to drahý auto tam bylo stát a to, že jeho říkala to. A říkal, no je to možný. A on že jako strašně šetří a že prostě to, že je zvyklý se dělat o náklady ze všem. Já si říkal, no to si dělá, já jsem nějaký náklad, prostě mě pozve na zkusku. Za prvý teda mi říkal, že jako je svobodný. His behavior didn't match that image at all, and to make it worse, he openly admitted he was looking for a mistress. Disappointed and frustrated, Jennifer sat back in the taxi. I suggested that maybe it would be better to go on a date with someone she already knew and trusted. Nikoho nemáte kolem No sebe? já mám kolem sebe, že jo, plno kamarádů, ale... Se mnou byste se na rande nebálej. Asi ne, s váma asi ne. Vy jste asi zkušený člověk. A řekněte mi, kam vás teď vezu, já jsem jenom tak vyrazil na rychlovku. He asked where she wanted to go next. She said she didn't feel like going anywhere specific. Instead, she suggested they could drive somewhere and just talk for a while, maybe even grab a coffee. Pokecat, kafe nebo tak? Pokecat, no, klidně. Já jako si mám teď sice je. Nevím, jestli to teď můžete nastavit na kafičko, ale můžeme někde pokecat určitě. No, Budu rád. tak by to no, já taky, Příjemná no. změna. Já taky, no, často takovej to. So, as they drove off together, what had started as a simple ride unexpectedly turned into the beginning of a new connection. I hope you enjoy Ride with Jennifer.